kluci, vítám vás u sledování zápasu Teplické futsalové ligy mezi domácím týmem Baltic Flora Teplice a hostujícím týmem Eurosportu Teplice. Jedná se o poslední podzimní kolo sezóny 2014, které se odehrálo v Teplické sportovní hale. Vidíme, obě mužstva se rozcvičují. A už tady máme úvodní výkop zápasu, rozehrává Baltic Flora. Představíme si její hráče. V brance bude s číslem 27 Krišal Michal. S číslem 13 bude hrát Kodrhal Boumil. Číslo 2 Lukáš Kopřiva. Číslo 15 Netušil David. Číslo 7 Láska Lukáš. Číslo 5 Práček Vladimír, číslo 10 Černý David a číslo 6 Šístek Dominik. A sestava hostujícího Eurosportu bude následující. Podíváme se až tady po té střele. Lisiky jen tak lehce šajtličkou, technicky, ano, narážečka s Jarinem. Lavička, Siky ještě připravuje Zela a nepřesná přihrávka na Jarina. Teď bude chvíle k té sestavě se dostat, takže v bráně máme Venu, dále pak hraje s číslem 20 Riči, číslo 10 Jan, číslo 15 Siky, číslo 12 Zelíčko, číslo 13 Jarin, číslo 18 Váca, s číslem 16 Tomáš a číslo 4 Míra. A můžeme jít do zápasu. Takže Zela rozehrává out na Sikyho, Siky rozvážnou rozehrávku na Jarina. Jarin drží balón, přihrává do strany na Honzika, Honzik zpátky dá si na Zelíčka. Ano, rozvážná rozehrávka, Eurosport drží balón dobře, Zelí zkouší ve středu hřiště, ale přišla ztráta balónu. Ano, teď to je 3-3, Baltic Flora, ano. Přihrávka na druhou stranu. Pokus o střelu. A je tam první gól Baltic Flora. Tady Véna zpytuje svědomí. To se určitě dalo chytit. Ano, tady vidíme opakovaný záznam. A mezi tím už se hraje. Eurosport už rozehrál po brance. A bude se snažit o vyrovnání. Jan přihrál a Míra netrefil v dobrý pozici. Obrana Baltic Flory mu stačila ukopnout balón. Bude rozehrávat out, ano, rozehrál na Sikyho, Siky, Honzik. Ano, neprošlo to na Jarina. Baltic Flora v dalším útoku. A velká šance Baltic Flory. Pozor, tam si Siky nepohlídal na zadní tyči hráče s číslem 5 z Baltic Flory. Vláďu Práška, ano. Véna vyhazuje dlouhej výhoz až na Jarina. Jarin tam zapojoval dobře a Míra byl v šanci, ale brankař si to všechno pohlídal, takže bude z toho pouze roh pro Eurosport, který rozehraje Jarin. Ano, kapitán mužstva Eurosportu. Zkusil překvapit obranu Baltic Flory, nevyšlo to a Baltic Flora rozehrává. Klidně od beku. Ano, teďko vidíme pokus o narážečku, ale nepřesná narážečka a out bude rozehrávat Eurosport, konkrétně Siky. Bere si brankáře balón s brankářem, hezky s Venou. Siky na druhou stranu, Váca je poprvé, Váca vystřídal a už je na hřišti. Míra se snaží udržet balón, udržel Honzik neprošla přihrávka na Sikyho. Míra a zase trošku váhal, nevadí. Pojďte, ale pozor, musíme dozadu. Siky dobře se vrátil, ano, Váca na Honzika, Honzik. A chtěl na Jarina hned, ale neprošlo to a Eurosport bude rozehrávat out. Teď si Honzik spletl trošku čáru, nevadí, tady rozehraje odsud. Tak, dobře, nebyla to dobrá přihrávka, teď Baltic Flora.
Musíme dávat pozor na tu obranu a zase nebezpečně skrz naše pokutový území. Baltic Flora rozehrává roh. Dozadu na volej, ale ten volej to nemělo kvalitu. Lena rukou, zkusí zase dlouhej. Ne, tentokrát na Richieho, který mezi tím vystřídal. Richie, Míra a Váca pouze do prostředka brány. No, to je pro brankaře tohleto. Váca měl zvolit spíš bodílko, který kdyby do takového mrtvého bodu mezi nohou, tyčkou a rukou zapadlo, tak určitě by to byl gol. Váca nešťastně rozehrál. Out. Baltic Flora, ano, tady to zkouší projít přes dva naše hráče, ale ty si ho pohlídali a bude z toho out. Váca, teď to tam rozehráli trošku moc rychle, nakrátko a nebezpečně. Váca z toho ztratil balón. Teďko šance Baltic Flory z toho byla naštěstí neproměněná. Vena rozehraje, Honzik, ano, Honzik. Já Richimu, Richi. Přihrávka na Zelíčka, ten nespracoval. Ano, teďkom Baltic Flora se dostala k balónu a rozehrává Baltic Flora. Snaží se zase nějakou něco vymyslet na tým Eurosportu. Přihrávky, změna místa, no. Zkoušej to vykombinovat. A povedlo se jim to. No. Přihrávka na zadní teď odražená a z dorážky zvyšuje Baltic Flora Teplice na 2-0. Teďko Richie zkoušel střelu. Baltic Flora rozehrává. Zatím má Baltic Flora zápas pod kontrolou. Ano, snaží se hrát kombinačně. Eurosport se zatím nedostal do zápasu. Střela a nebezpečná dorážka. No, tak. Zatím Eurosport musí přidat, začít hrát víc nebezpečně a dostávat se do těch správných pozic, odkud se dá skórovat. Ale zase ztráta v rozehrávce Váca. Zelíčko, Zelíčko. Dobře to udělal. Teďkon out, Váca, Zelíčko, Váca. Ztráta balónu, ale Siki vypíchnul Anaričio a ten byl ve velký šanci, ale nebyl z toho kontaktní gol. Tak stále 2-1. Teda stále 2-0, omlouvám se. Stále 2-0 pro tým Baltic Flory. A Baltic Flora se snaží rozvážnou kombinací dostat zase Eurosportu nějaké dobré šance. Brankář, Nákop, dlouhý, ano, hezky, hezky na útočníka. Ten se snažil hned na svého kolegu z útoku sklepávat, ale neprošlo to. Teď Váca, dobrá, dobrá obraná práce. Zelíčko, Váca, Zelíčko. Přihrávka na Sikyho a Siky do prázdné branky, ano, krásná, krásná akce Eurosportu a snížení na 2-1. Tak to je ono, tudy, tudy, tudy to půjde. Máme tady čas 16:14, 2-1 a Eurosport má velkou šanci s tím ještě něco udělat s tímhle zápasem. Baltic Flora zase rozvážně si přihrává ze zádu, výměna pozice do útočníka. A Váca teď výborně, výborně vybojoval balón. Ale bude z toho pouze out, ne, pouze výhoz od branky Baltic Flory. Tak nakonec přece jenom out. Rozhodčí viděli správně to, co já. Tak, Baltic Flora, hezky, hezky přenesení křížně na druhou stranu, ale nikam se nežene Baltic Flora, teď špatná přihrávka a zase protiútok, Zelíčko,
Trošku to zpomalil, ale nevadí, snaží se to vyřešit logicky, nepřijít o balón. Jarinova střela vedle branky. No. Baltic Flora, po tom úvodním nástupu trošku Baltic Flora dochází dech, netlačí se tolik dopředu a hraje rozvážně, ale ne moc rychle tu kombinaci a přestala trošku být nebezpečná. Takže trošku profesorský fotbal od Baltic Flory a pak v kombinaci s těma chybama té finální přirávky dává to šanci Eurosportu k breakům a Zelíčko to podrží, Zelíčko. Jan, Zelíčko, pokus o těžkou přirávku na Jarina. Siky přibrzdil trošku Baltic Floru, ale Baltic Flora pořád v dobré šanci. A teďko Siky napravil. Vlastně nic napravovat nemusel, ale zabránil Baltic Flore v takový přirávce, s kterým už pak mohl střílet a ohrozit branku. Jeden hráč Baltic Flory, takže teďko na Siky tělo, přikryl si to zkušeně tento 40-letý borec. Tady na Zelíčka, ten je taky zkušený hráč, zatím ty přihrávky mu nejdou, ale na to přijde všechno. Teďko Honzik, má rychlostní předpoklady, zabojuje výborně, ale nešťastně, teďko s kluzem, Siky, to je jeho diskluzi. Teď kdo bude rozehrávat? Richie, Honzik, ztráta balonu, ale Richie ještě tam bojuje a vybojoval. Honzik, nepřesná přihrávka na Jarina, tak teďko je ta hra trošku neurovnaná, zbytečný ztráty přihrávek, ale 2-1 stále vede Baltic Flora, teď konci rozehrála na krátko out a jde zase útočit, takže přirávka, zpracování na prsa, ale Vejna výborně vyběhl, zmenšil úhel a krásně zasáhl, nedal šanci útočníkovi Baltic Flory ke zvýšení rozdílu brankového. Teď tam byla nějaká asi teč, nebo já to jsem to neviděl, nesledoval. Bude tam out Eurosportu. Jarin to zkusil propálit, ale nevyšlo to. Hlídají si to obránci Baltic Flory. Jarin narážička, pokus o narážičku, ale Míra tam byl přikrytej, předskočený hráčem Baltic Flory. Teď výborný obranný zákrok Ryčo a je to 3-1 Jarin. Ale tam i ta přihrávka byla těžká od Richieho na Jarin, takže to nespropojde. Teď gólová šance hráče s číslem 7. Lukáše Lásky z Baltic Flory, který byl ve 100% gólové šanci, akorát to trefil přímo do prostředka. Z toho nebyla teď veliká šance Eurosportu Richie. To byl sám před brankařem. Ale ta střela nebyla dobře umístěná a neprostřel brankaře Baltic Flory. Teď se hraje pěkný fotbal nahoru, dolů. Ano, Váca dozadu, přihrávka na Honzika. Honzik, Siky, pojďme Eurosport. Ano, Váca dobře si to přikryl dozadu. Honzik, Siky, hezky, kombinujeme krásně. Siky krásně to udělal. Zase si to nastřet a vyrovnává na 2-2. Go! Plácnutí Honzikem. Pěkná kombinace, hezká akce. 2-2. Takže začínáme od znova 2-2, 10 minut do konce prvního poločasu. Baltic Flora. Přihrávka. Pojďme. Výborně, Honzik zachytil a pojďme dopředu. Je tam Váca, přirávka na prostředek, Zelíčko,
chtěl ještě si tam udělat posledního obránce a dostat se sám na brankaře, ale bylo to těžký, byla to klička na malém prostoru. Teďko on, Baltic Flora 2 na 1, bude z toho aspoň zakončení, nebylo ani zakončení. Chtěl ještě přihrát svému kolegovi, s kterým šli 2 na 1. Teďko on, Váca, přihrávka, Honzik. Druhá, ale to mohlo být pěkný, ale Siki tam dobře nabíjal, ale Honzik dal moc malou, pomalou, přihrávku nepřijela mu k noze. Teďko Baltic Flora zkusí z dálky, neskusí vystřelit, kombinuje, moc se nepokouší o ty střely, přitom z první střely hned gol z dálky, no. Teďko narážečka, hezká kombinace, jednoduchá narážečka, nikdo s ním nešel, prosadil se a Baltic Flora opět vede 3-2. Je čas vystřídat jednoho hráče, přišel Jarin. Bude hrát s Honzikem v útoku a pokusí se opět vyrovnat Eurosport. V obraně Siki. A kdo tam je s nima ještě na hřišti? Teď na Jarina nepřesná přihrávka, je tam Váca ještě s nima. No, Váca si bere balón. Váca si bere balón, dobře do útoku na Sikiho. Siki mu chtěl si pomoct s Vácou, ale Váca přebíhal, bylo to Jarin. Ano, hezky, na Honzika, a Honzik vyrovnává, jednoduše, ano, zdvojení, 2-1, přihrávka podél, jednoduše, bodílkem, pěkně podél, brankaře, 3-3. A Honzik šel střídat a pustil na hřiště Míru. Míra bude teda v útoku s Jarinem a uvidíme, jak jim to půjde. A teďkon Baltic Flora zase zkouší něco vymyslet. Baltic Flora, pokus o průnik, ale výborný skluz. Kdo to byl, myslím si, Siki, ty skluzy mu opravdu jdou. Teďkon rozvážná kombinace, hráč s číslem 10, Černý David. Roh rozehraný. Pokus připravit si nějakou střelu, ale tohle nevyšlo. A je tady protiútok Eurosportu. Míra, Míro, pojď, udělej je. Pojď. Nevadí. Bude z toho out pro Eurosport. Míra, a zase ty rozehrávky těch outů nám to moc nejde. Teďko bude Roh. Uvidíme, jak se bude dařit si Kimu rozehrát roh, snad to bude lepší. A rozehrál si s Mírou na Vácu, ale Váca ty střely, to nemá razance ani směr. Jirko, zlepšit. Ano, hezky, krásně. Teďko si udělal Sikyho. Byl to Černý David, ano, a krásně si zaseknul přes Sikyho balón a potom bodílkem a vzdálenější tyč. Krásný gol to byl. Eurosport se pokusí vyrovnat Zelíčko. Jenom do bloku, do obránce. Zelíčko rozehraje. Zelíčko, Honzik. Ričí. Bojoval tam, chtěl to tam pronést do dobrý pozice, nevadí, Riči, zabojoval si, bylo to dobrý, pojď. A máme out, dobře, Honzik. Rozehrál na Zelíčka, tentokrát brankař vůbec nereagoval na tuto střelu do prostředka branky a Zelíčko se zapsal mezi střelce a vyrovnává na 4-4. Má ještě 5 minut a 53 vteřin do konce prvního poločasu a je to opravdu hezký zápas. Góly padají, hraje se nahoru, dolů a Baltic Flora s Eurosportem opravdu pěkný futsal předvádějí. Tak hrajeme dál, pojďme. Teďko Honzik výborně vypíchnul, přihrál trošku na platy Míru, potřeboval to Míra víc dopředu, zkusil prostřelit obránce, ale ten mu střelu zblokoval.
Míra rozehraje se Zelíčkem, Zelíčko. Zelíčko snaží se něco vymyslet s Honzikem, dobře na Míru. Míra do bloku. Ano, tam chyběl tam ještě ten čtvrtý hráč Eurosportu teďko, protože pořád jsme útočili a Richie už se trošku stáhnul. Teďko Honzik, to byla škoda, opravdu gólová šance. A protiútok Baltic Glory, pozor na to, ale trošku nepřesnost a Zelíčko to vystihnul. Zelíčko, přihrávka, Honzik, moc blízkou brankáře a brankář i opakovanou střelu, dorážku. Zblokoval a vyrazil to na roh, ale trošku možná dostal balónem do obličeje, teďko to musí trošku oklepat. A Honzik bude rozehrávat roh. Rozehráno, hned střela, ani jsme neviděli, kdo to byl, byl to Jarin, střela do boční sítě, opravdu tyhle ty střely Jarin zkouší a zatím to tam nepadlo. Pojďme, Baltic Flora zkouší něco vymyslet. Taky dělá takový nástřely skrz malý pokutový území, nebo tady v tom futsale to je, nevím, jak se tomu říká. Korména, rozehrávka na Vácu, Váca. Pojď Honziku, pojď. Někdo musí doplnit. Je tam Míra zkouší při, ale opravdu tam není u Míry trošku to krytí toho balonu, to musí zlepšit, na to musí zapracovat. Nenechat si to tak snadno vzít, když má balon u nohy. Baltic Flora, opravdu teď se tam nedostává, Eurosport velice dobře brání a Baltic Flora se snaží něco vymyslet. A Eurosport to vyrovnal, teda ten duel, to teď je to absolutně vyrovnaný, možná je Eurosport trochu lepší. Baltic Flora, hezká akce, zkusil umístit střelu ze střední vzdálenosti, ale šla vedle a Eurosport rozehrává, Jarin si to vzal na beku, zkouší dlouhý balón na útočníka. Ale bylo to nepřesný a skončilo to v autu. A Honzik jde střídat, pustí tam Zelíčka. Zelíčko naskočil. Stále stav 4-4, dokonce zbývají asi 3 minuty do konce prvního poločasu. Tak pojďme. Baltic Flora, hezká střela vedle branky, ale Vena, pokus o dlouhej výhoz, Zelíčko hned sklepávačka, jako myšlenka to byla dobrá, ale pohlídal si to jeden z obránců Baltic Flory. Rozehrávka mezi obránci Baltic Flory, za starotace, opravdu výměna míst, přihrajou, jdu do útoku, no, někdo jiný se stahuje. Hrajou to dobře, tak jak se to má, no, akorát teďkon pěkně, kombinace, potrase Jarin, Zelíčko a Váca měl 100% gólovou šanci, pozor, teď 100% gólová šance na druhé straně a Vena výborně vychytal, zmenšil střelecký duel a vychytal hráče s číslem 7, Lukáše Lásku. Ve 100% šanci. Teďkon to zkusili na zadní, teď rozehrát z rohu, ale vystřelil pouze vedle, hráč Baltic Flory, Vena zkusí dlouhej výhoz. A zkouší, ano. Ale to byl s tím Zelí nemohl nic dělat. Teďkon opět z toho byl protiútok a 2-1, Lukáš Láska zkoušel střílet a nic z toho nebylo. Baltic Flora teď měla trošku pár šancí, no. Eurosport. Pojďme, Zelí, Jarin. Zelí, ano. A ještě Jarin. Tak to bylo výměna balónu, několikanásobná výměna balónu mezi těma dvouma hráčema vedla až ke gólové šanci Jarina. Gól z toho nebyl, byla z toho střela vedle. A Jarin se u toho lehce zranil, takže šel střídat. Teď je tam pokus o přihrávku průnikovou, ale ten hráč, co si nabíhal, tam šel pozdě a tak on utekl do autu, rozehrál Eurosport. Teď Zelíčko, zkusí kličky, ano, střelu do bloku a majistoro. V málo lidech teď útočí Eurosport, v málo lidech.
Teďkom Váca zkusil, ano, brankář vyrazil jenom k Zelíčkovi a Zelíčko se trefil. A Eurosport půl minuty před koncem prvního poločasu vede 5-4. Takže to už bude chtít udržet. Baltic Flora ještě něco zkusí, 18 vteřin. Zkusí ještě ohrozit branku Eurosportu Baltic Flora. Pokus o střelu nebude. Byl. A nebylo to nebezpečné, bylo to z velké dálky. Tak tohle nebylo přesný. A máme tady konec prvního poločasu a pěkný zápas mezi domácí Baltic Florou Teplice a hostujícím Eurosportem Teplice se vyvíjí zatím ve prospěch hostujícího týmu, který vede 5-4 a opravdu pěkný futsal, hodně branek padá, otevřená hra nahoru dolů. Divákům se musí tenhle zápas líbit. Teď sledujeme poločasovou poradu Eurosportu, Jarin si tam se Zelím vysvětluje nějakou akci. Siky přišel s kritikou za Jarinem, ale Jarin to tento spláchnul rychle. A máme tady poločasový výsledek 5-4 a ještě nás čeká 25 minut druhého poločasu ve sportovní hale v Teplicích. Rozehrávku má Eurosport Teplice. Míra rozehrál se Zelíčkem. Honzik na Sikyho, Siky, Zela. A Ozej šel balon do autu, tak rozehrávat bude Baltic Flora. Baltic Flora se pokusí ve druhém poločase něco s tím výsledkem udělat. A zkouší kombinovat do lajny. A zase laciný gól, opravdu tam by to nemělo padat z těchto pozic. Jednak by tam měl být blok, takhle snadno nesmí vystřelit a brankář určitě si bude vyčítat tenhle ten gól. Siky, rozehrávka na Míru, Míra. Out, Baltic Flory rozehraný, Baltic Flora drží míč, zkouší kombinace. Eurosport zatím dobře brání. Tentokrát je tady volný hráč, ale to není gólová pozice. Tak to bude roh ještě. Asi další roh, tam byla teď Zelíčka. Rozehraný. Honzik to pěkně znepříjemnil tomu hráči Baltic Flory. Vyběhnul proti němu. Siky rozehraje. Zela, Siky. Honzik. Zela, Siky, no. Jej, přihrál Mírovi do 100% šance a Míra ten tam měl s kluzem do toho jít a byl by to jasný gol, ale hezká akce. Po trase Zela, Siky a Míra selhal ve 100% šanci, no, to škoda, ale už to mohlo být o dva góly. Tentokrát Baltic Flora se pokusí vyrovnat. A ono vlastně vyrovnáno je, já jsem zapomněl na ten jeden gol. Ono to je 5-5. Takže Siky, rozehrávka, dlouhý nákop, hlavička Míry, ale nad bránu. Je to vyrovnaný 5-5, no a Baltic Flora jede s dalším útokem. Patička na druhou stranu. A Ríša zkušeně vybojoval out. Míra snaží si to přikrejt. Bude z toho výhoz brankaře Baltic Flory. Vyhodil. Zase jdou do kombinace. Přejde přes Míru, pomůže si do lajny. A pozor! Tady z toho byl předtím gól. Teď dobrý blok, Váce, dobře.
bude to rozhrávka autu na krátko, drží to tam, zkusil projít a Honzik vytloupnul bloky a Vena vyhazuje, rozehrává přes Vácu, Váca zkusí dlouhý balon, ne, rozehrává na Richieho, Richie střela z velký dálky. Baltic Fora taky zkusí vystřelit z dálky, ne, ale chyba, dva sami na branku, Honzik s Jarinem. A nebyl z toho gól, tak to opravdu, tohle to musíme proměňovat. Dva sami na brankáře šli, Honzik s Jarinem, nebyl z toho gól. To je škoda, to je škoda. A teď Baltic Flora. Ojojoj, teď to tam Honzikovi propadlo, naštěstí to napravil. Bez toho roh, Baltic Flory. No, pokus toho takový průnik. Nemělo moc šancí na úspěch. Teďko Richie, pojď. Dobře přihrál na Jarina. Jarin zpátky na Richieho. Hezky to myslel Jarin. Richie by tam musel jít trošku důrazněji, možná s kluzem. Teďko chyba, Honzik. Richie, pojď, přihraj mu. A Honzik. Dobře. Baltic Flora, jak odpoví. Přirávka do strany. Tak na hlavičku, přirávka, center na hlavu. To bylo moc pěkný, ale kolo z toho nebyl, ta hlavička šla vedle brány. Váca, přihrávka do útočníka, ten toho dává zpátky na Honzika, dobře, pojďme, balon musí lítat a měnit pozice. Hezky Honza přešel jeden přes jednoho a tím otevřel to trošku, to hřiště. A Baltic Flora rozehrává, tak pojďme, dlouho nepadnul gól, je to 5-5. Je to takový pomalý ten začátek s těma gólama toho druhého poločasu, jako ten první poločas. Taky dlouho ty góly nepadaly a pak začaly padat. Tak pojďme, dobře, housličky, siky, pojď, dobře. A tohle. Bylo to pískaný? Asi to měl. Měl to pískaný jako faul? Asi ne. Tak, pojď. Dela. Váca, ale to je ztráta balonu a nebezpečná pozice. Jarin se dobře vrátil, dobře pozičně. Siky, pojď. Dobře, dal si to včas, ten balon. Honzik. A je tady Baltic Flora, ten zkušeně. No. Viděl, že ten hráč Honzik, co do něj nabíjá, že nemůže nic jiného dělat, tak si v klidu zaseknu. Tým Baltic Flory zkušený jako takový technický mladý kluci, který možná chybí trošku větší drive do té koncovky a celkově taková ta jízda, jo, prostě hrajou to moc vlažně na to, že to jsou takový mladý kluci a proti ním veteráni teplického futsalu, tým Eurosportu. Ten už moc rychlejš hrát nemůže, spíš přesnějš a chytřejš tu kombinaci a ty protiútoky, to by mělo víc úspěchu Eurosportu. Ale Baltic Flora ta rozhodně by měla hrát jinak, si myslím. Na to, jaký má potenciál. Tak, pojďme dál do hry. Siky. Delíčko. Přihrává do strany, ano. Tam byla taková jako polostřela, polopřihrávka, brankář na to jenom šáhnul, srazil to ale k Mírovi a Míra měl velkou gólovou šanci, ale neproměnil. Takže stále stav 5-5 a Baltic Flora opět může rozvinout nějakou akci. Teďkon Zelíčko tam dobře vybojoval balón. Pojďme, Míra do strany, ano, hned si nabíhá, to nabíhá hezky. Siky. Honzik.
přihrávka, ale Míra to měl těžký, musel do toho, do té přihrávky skočit s kluzem a teďkom Baltikvora a máme tady šanci a v ní je zelí, promění, ajajaj, navíc si to moc blízko k brankaři, neudělal ani kličku, ani nic zajímavého. A neohrozil příliš branku Baltikvory, tentokrát Baltikvora v protiútoku, tak to vypadá na gól, nebyl, tak to bylo břevínko, nakonec to byla situace 3-1, pak 3 sami na brankaře a i to se hráli dobře, akorát ten zakončující hráč dal břevno, takže stav se nám nemění, stále 5-5. Out bude rozehrávat Baltikvora. Baltikvora tam zase točí, míchá ten bal, teďko pokus o střelu z dálky. A měl by to být out. Že Váce už se tam připravuje na bránění, nakonec roh. Pokus o střelu. Tak to bylo dobře sehraný tohle. A kdyby to trefil, tak by to bylo i velice nebezpečné. Ten bránící hráč, obránce Baltikvory odehrál na roh. Jarin bude rozehrávat roh přímo do ruky brankáře. Baltikvora může jít do protiútoku, ale je to 2-2 se zdá, ano, 2-1 střela a Véna dobře teďkon zasáhnul a vyrazil nohou tu střelu na roh. Roh, Baltikvora, rozehrávka na beka, bek nepřesně do útočníka. Když útočník měl dost času, všechno Váca nepředskakoval a ta přihrávka zbytečně byla zbrklá, nepřesná. Siky zkouší obloučkem, našel Jarina a Jarin zkusil přehodit brankaře, ale nebyla to pozice moc na přehození brankaře, nevadí, jdeme dál, pojďme. Střela, takový nahození bodlem na brankaře, Jarina to na dvakrát zlikvidoval tu střelu, vyhazuje z ruky, přesně vyhodil krásně a Jarin to zkusil jenom tak loupnout a vyboval roh. Tak bude něco tady z toho rohu, pojďme Eurosport, pojďme dáme gól, zase už dlouho žádný gól nepadl, Siky. A byl zblokovaná ta jeho střela. Baltikvora, 3-2, ale nepřesně. Bude to z toho out pro Eurosport, Véna tam jde, Véna přidává Vácovi, Váce rozehraje. Rozehraje ten roh, dal to do útoku na Jarina, Jarin se zbavil jednoho hráče, ale Honzik mu nešel a ta přihrávka přišla v niveč. Teďkon Baltikvora, klička, pojďme 3-3, znova další klička, střela, Véna má Váca, ztráta balonu, ale zápěti napravená od Honzika. A Eurosport rozehrál mezi tím Báca na druhou stranu, Riči, pojď Riči. Chybělo málo, aby to prošlo. A teď to nebezpečný protiútok, 3-1. Tak Honzik dobře na poslední chvíli, píchnul ve veliký šanci, když bylo přečíslení Baltikvory, tak zachránil tu situaci. A teďku Jarin, 1-1, sám na brankaře. Hezky se otočila z otočky brankař. Chytil tu střelu Jarina, teď je to zase, už to začíná být nahoru dolů, jo, teď to začíná být futsal, krásná střela. A je z toho gol Baltikvory a Baltikvora vede 6-5, jestli si to dobře pamatuju. Teď tam možná uvidíme tu tabuli, ano, 6-5 a dokonce nám zbývá 12 minut zhruba. Tak pojďme Eurosport, zkusíme ještě s tím něco udělat s tím výsledkem. Ale bude z toho pouze out a Baltikvora rozehraje. Tyhle ty dlouhé přihrávky, opravdu to je složitý v tom, co celé dělá. To. Ten hráč by musel být absolutně neobsazený, aby někdo mohl dát takovouhle prostě dlouhou přihrávku. To. Stíhá ten obránce předskočit, rozhodit, cokoliv, ale
Baltic Flora opět kombinuje. Teď se to trošku odrazilo nebezpečně, ale vybojovali jsme, Zelíčko to sklidňuje, dobře. Ale potom až moc té bohorovnosti to bylo a mohla z toho být nebezpečná šance. Ještě to dobře dopadlo, Eurosport bude mít out. Rozehra je Zelíčko. Nakrátko s Mírou, Zelíčko znova. Teďkon dobře na Vácu, Váca měl čas pracovat, otočit se s tím balonem, Zelíčko levačkou nevystřelil, přihrává Mírovi, Míra zkoušel prostřelit brankáře, ale místo toho měl radši volit zpětnou přihrávku na Zelíčka. Pojďme, Baltic Flora hned v rychlém protiútoku. Ano, nedostal se zatím do střelecké pozice. Ale teď to sehráli do brankoviště. Odskakuje Baltic Flora 10 minut před koncem, odskakuje na rozdíl 2 gólů. Ale Eurosport určitě ještě zabojuje. Bude k tomu mít šanci hned teď, Siky rozehraje. Rozehraje out. Zkusí to do útočníka, ano, to má Eurosport dobře na cvičení tohle. Richie. Foul nebo? Foul z toho bude, ano, standardní situace. Tak těch standardek moc není v tomhle zápase, teď to bude Richie asi zahrávat. Počká na píšťalku a rozehraje tuhle standardku. Přihrá Honzikovi, Honzik, kombinace, Siky volej. Opravdu nebylo to špatný, ale Siky by se musel líp natočit na ten volej a trafit ho naplno, prostě bombu do brány. To by bylo pak pěkný. Tak pojďme dál. Baltic Flora se snaží ještě přidat další gól, ale protiútok. Eurosport, on vytrefil jenom nohu brankáře, škoda, to je škody. A Baltic Flora útočí, je to 3-3, takže z toho útoku vypadá, že nic nebude, nakonec z toho byl volej a pěkný pokus. Vena, rozehrávka na Richieho, Richie, ale pouze do... A vybojoval zpátky, výborně. Boční síť. No teď je to otevřený do hřiště úplně, 2-2, no přihrávka, ale trošku krátká, může z toho být první útok, ale ne, pískalo se, tam se pískalo, ta Míra trošku asi dojel hráče Baltic Flory, ale je to fair play, pomáhá mu na nohy a uvidíme, co z toho bude. Bude z toho standardka Baltic Flory. Baltic Flora ji rozehraje asi na střelu, zkusila dokonce a bude z toho, nebylo to tečovaný, bude z toho rozehrávka od brány, Vena vyhodil na Jarina, Jarin do útoku na Míru, Míra otočí se s tím, pojď dozadu, dobře, Jarin zkusí, jo, zkusil. Teď se snaží, ano, Eurosport vrátit do obrané pozice za balón. Sám si uvědomuje, že ta hra byla poslední chvíle hodně otevřená. Baltic Flora, ano, udělal si Sikio, nahrál. Opravdu hezky přes Sikio přešel. A pak chtěl vyřešit ještě narážečkou, 2-1. Baltic Flora pokračuje v dobývání obrany Eurosportu. Má náskok 2 gólů, no, hraje v klidu teďka. Sedm pět pro Baltic Floru a Eurosport rozehrává, může se pokusit ještě s tím výsledkem něco udělat. Zelíčko, Siky, Zelíčko, ano, to byl dobrý nápad od Sikyho, zrychlit tu hru přihrávkou. Zelíčko. Ano, klička mu vyšla, ale... Jo, byl z toho gol, asi jo. Jestli nebyl faul na brankaři, tak asi z toho byl gol.
A dává ho Jarin, já si myslím, že gol bude platit, ne? Od Jarina. Co? Teď uvidíme, jak rozhodne rozhodčí, asi jo, rozehrávka z půlky, snížení na 7-6. Ano, Baltic Flora tam reklamovala faul na brankaře, ale rozhodčí to neposoudil tak, takže branka platila a Jarin se zapsal mezi střelce a kontaktní gól na 7-6. Baltic Flora zkouší zase navýšit skóre, Siki, Zelí, ztráta balónu. Baltic Flora opravdu drží místama až moc ten balón, ale z velkého úhlu prostřel teďko. Ano, tam musí být blok jednak, prostě tam mi chybí ten blok. Tentokrát to byl Zelíčko, který asi měl blokovat tu střelu a... Je to opět o dva góly, 8-6. A pozor, pozor, přečíslení. A nešťastný řešení. A teď na druhou stranu. 3-2. Jo, krásně. Siki přihrál Jarinovi do prázdné branky. A je tady snížení zase na 8-7. A dokonce nám zbývá 5 minut. Máme tady snížení na 8-7. Eurosport má na to, aby vyrovnal. Chybující, jako ta s tou Baltic Florou. S tou se dá dneska hrát, opravdu. Tam je hodně příležitostí golové. Chybuje Baltic Flora, tam přečíslení častý. A to několikátá šance míry a ten je opravdu po každý zablokován. Potřebovalo by trošku rychlejiš se tam dostat do těch pozic a řešit to nějak. Nápaditějš a pak by to určitě vyšlo. Teď sledujeme rozehrávku, Honzik, Míra. Míra rozehrál dobře na Richieho, Richie. Baltic Flora zblokovala, jde do protiútoku, Baltic Flora. Pojď. Baltika. Ale Baltika jako kdyby si byla vědomá svýho vedení 8-7 a nikam se nežene, kombinuje, vždycky přejede přes půlku a zpátky. No teď uvidíme nějakou zajímavou akci, narážečka. Jo, tak jako by si uspali hráče Eurosportu, pak si poklidu narazej a dostanou se do gólové situace, jako to v tomhle zápase je to po několikátý asi třetí gól tímhle způsobem, kdy ta narážečka prostě je to nepřečtený a nedůsledně bráněno. Teďkon sledujeme oddychový čas, který si vzal kapitán Eurosportu Jarin a tenhle ten oddychový čas využije Eurosport na poradu. Tak si to pojďme poslechnout, jestli tam uslyšíme v rychlých mikrofonech něco. Do konce zápasu nám zbývají 3 minuty a 40 vteřin. Stav je, myslím, 9-7 pro Baltic Floru. Tak uvidíme, jestli se podaří Eurosportu dát aspoň ty dva góly a žádný nedostat a zápas remizovat. Uvidíme. Určitě se o to pokusej. Teďkon v konci asi řekli, že nemají co ztratit a půjdou do toho naplno, do toho útoku. Tak. Rozehrávka, Jarin, Zelí, Honzik, Zelí, zkouší to tam vymíchat, ale byl v těžké pozici, možná to nebylo na kličku, to vůbec. Teďko Baltic Flora
asi bude hrát rozvážně, má náskok dvou gólů a nebude si to chtít nechat zít. Ale pozor, veliká šance, takže to už mohla být desítka, ale jak jste viděli, tak hráč Baltic Flory přestřelil branku a 3 minuty do konce, pojďme Eurosport, pojďme, pojď. Honzik, přihrávka, Jarin, taky pozbuzuje Honzika, pojď do útoku, ale my děláme tam chybu při té rozehrávce v tom, že nerotujeme, jako rotuje Baltic Flora, opravdu je potřeba od obránce dát přihrávku a utíkat do útoku a tam se stáhne někdo, ale my stojíme, přihrajeme z obrany a stojíme na své pozici. Na tomhle je ještě potřeba zapracovat. Nepřesnost Baltic Flory. Baltic Flora. Dobrá obraná práce Richieho. Zelí Richie. Zkoušel najít Jarina, ale ten se při pokusu zachytit přihrávku zranil a opouští hřiště. Tím ho vystřídal jiný hráč v rozportu a bude se hrát dál. Takže výhost od brankaře, hraje se dál. A co to povídá? Vena, Honzik, Tiki, Teličko, Honzik, chtěl na Tikiho, ale nebylo tam místo. Teď to škoda, že to neprošlo. Vena, teď to povídal Vena, ale tak. Vena to nešťastně odkoupil jenom k jednomu hráči Baltic Flory a ten zkoušel zakončit do prázdní brány, ale tam byl Váca a tento hrudníkem srazil na roh. Takže uvidíme roh Baltic Flory, Baltic Flora rozehrává úplně dozadu. Baltic Flora se snaží kontrolovat hru, držet balón. Technicky to bylo špatně vyřešený a 2-1, Honzik, to musí být góly tohle, vzít si to do závu, propálit to, spraví na levou a rána prostě tyči. Váca, Siki, Váca, zkouší něco vymyslet, Zelíčko, Honzik a faul na Honzika, bude to další standardní situace z podobné pozice, jako už rozehrával Richie. Tentokrát to bude Honzik, kdo zkusí ohrozit bránu Baltic Flory. A dobře se dívejte, protože krásná střela podél zdi a brankař stál za zdí. Velká chyba brankáře Baltic Flory je snížení na 9-8. 9-8, 20 vteřin dokonce. Čas se nezastavuje. Hraje se 20 vteřin ještě, Baltic Flora v útoku. Baltic Flora přihrávka, prázdná brána, blok Zelího, gól z toho nebyl, ale tentokrát to bude roh a času už opravdu není na zbyt. Baltic Flora nikam nespěchá. Už to nevypadá, teďko ještě rozehraje roh Baltic Flora, za chvíli tady bude závěrečná sirena, je tady konec zápasu a Baltic Flora vítězí nad Eurosportem Teplice 9-8. Přátelské podání rukou po zápase. Oba dva brankaři se zdraví. Já se s váma budu těšit zase někdy u dalšího přenosu z futsalu. Ahoj.